Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Celec. Ono mám upad porty, já vám to opravím. Jo, díky. Bude to teda trvat asi čtvrt hodiny, ale nakonec to dokážeme. Ježišmarja, ale ona už tady jde. No, takhle, no. Ale... Jo, to je... Pane Celeci, jak přesně mám říct ten váš titul, abych to řekl jako odborně? Petr Celec, co volám. Petr Celec, ale vy jste ředitel ústavu? Tak, něco, no prednosta se to u nás volá, tak jako prednosta železničné stanice, tak podobně je prednosta ústavu, no. Přednosta ústavu, ale makromolekulární? Molekulární biomedicíny se to volá. Nejste ještě makro, jo? Ještě makro, ne, skoro mikro, no, ale. Zrovna oblast, která mě baví, makro, ale čili molekulární. A biomedicíny. A biomedicíny. Jo. Dostal jste dokonce tu Nobelovu cenu, že jo? Tak s tou kolegyní. IG. No, tak vysvětlíme. IG není taková ta úplně echtovka, co dostali dneska. Tak. No. Ale je to taková jako jokovka. Trošku, no. Jakože je zábavná, ale ona má svou úctu, že jo, že je zábavná. Můžete říct, za co jste jí dostali? S tou kolegyní jste jí dostali, že jo? No, nás tam bylo viacero, ale teda na tu ceremoniu jsme přišli dvaja. A v podstatě jsme to dostali za výzkum toho, ako po boskávaní zůstává mužská DNA v slinách alebo v ústach teda tej danej partnerky. Jak mužská DNA políbání zůstává v ústech ženy, jo? Jo. Jak tam zůstává asi? No, prekvapujúco dlho. Dlouho? No. Takže by se dalo, když přijde paní domů, si udělat DNAčko. Jo. Kde byla, jako? Zistili jsme, že v podstatě hodinu po tom boskávání ještě stále můžete detekovat, kdo to teda konkrétně byl. Ještě hodinu potom. Ano, to znamená, že v podstatě například žena, keď chce někoho DNA, tak stačí, keď ho poboská, keď do hodiny potom stihne napluť, zamraziť tu slinu, tak... Ale to by se mohli dělat nějaký papírky DNA. Ahoj, ukaž. Tak on tam byl zase Luděk, jo? Ano, no. V podstatě to jde, no. Jako my jsme to robili z úplně jiných důvodů, my jsme to nerobili kvůli tomu boskávání. No to nevadí nás, jako širokou masu samozřejmě zajímá pak ten výsledek, jo, tak, který je užitečný, že jo. On to chcel vysvětlit, ale ještě to je. No tak můžete, no. Ale jsme vědecký pořad, tady to můžete vysvětlit. Ne, ale tak keď je žena těhotná, tak se dost často treba pozrieť na DNA toho plodu. No a robí se to normálně, že amniocentézou se píchá do brucha. Amniocentézou? Jo. Odber plodovej vody. Ano. No, ale medzi časom už sa to dá robiť aj tak, že sa len odoberie krv. Uh-huh. Do značnej miery to funguje. No a nás napadlo, keďže robíme dosť so slinou, že či by náhodou v tej sline nemohla byť aj tá DNA z tej krvi. Aha. No. Potom sme zistili, že naozaj u žien, ktoré čakali chlapca, tak že bol Y-chromozom aj v slinách tej tehotnej budúcej maminky. No chlapeček už to tam měl. Jo. Lenže aj u niektorých žien, ktoré čakali dievča. Bol ten Y-chromozom v tých ústach a to už nám akosi nesedelo. Krucifix. Taková blbost a celý to skazila, že jo? Takže pre nás to bolo vlastne veľmi smutné. Zas to ženský skazili, no. Jo, a mňa napadlo, že či náhodou predtým, ako napluli, či náhodou sa ešte predtým neboskávali, ale všetci mi hovorili, že nie, lebo veď slina je tráviaca tekutina, takže určite tu DNA zničí, rozloží. No ale keď sme to vyskúšali, tak sme boli taký paf z toho, že ako dlho tam vlastne vydrží. Prosím vás, máte vyskúšený třeba ešte nejaký vedlejší účinky líbání? To skúšal zase kolega v Japonsku, ten spolu s nami dostal tú IG Nobelovku, ten zase zistil, že pôsobí to boskávanie strašne pozitívne. Keď sa 30 minút boskávate, tak to má veľmi pozitívne 30 účinky. 30 minút? Jo. Najmä, takže pokud to vydržíte, tak to pak má ako... Áno, no ten jeho výskum bol taký aplikovateľnejší, lebo zase on analyzoval ľudí, ktorí majú sennú nádchu a zistil, že keď teda sa 30 minút boskávajú, tak na chvíľku tie príznaky ako pominú, no. Asi počas tých 30 minút. No ale, no takhle, že během toho líbání ho prejde senná rýma, no, ako. No, napríklad. No to je docela veľká cena za to sa zbaviť na chvíľku rýme, no ale dôležité je ten váš druhý výskum, ten mňa veľmi zaujal, a to je, že vy vlastne skúmate, jestli muži mají něco
obdobného, jako mají ženy, menstruační cyklus, že jo? Hmm. Nebo jak se tomu říká správně? No tak. Tak, no. No, tak jsme kolegové, ne? No, tak, no. A že muži mají něco podobného. Máme tady grafy, ty si dáme, protože si no, to nebudeme říkat jak nějaký bulíci. Ale kým se zobrazí, já povím hned, že my jsme to robili strašně dávno. Jako, já jsem taky překvapený, že to až já tak velmi ale... teda nebylo mediálně pokryté. No, ale já jsem to robil jako student totiž. No dobře, no ale to je důležitá věc, no, to zanedbali, protože nerozpoznali tu důležitou věc. A třeba tohle co? No tak na Y-ovej osi vidíte testosteron. Testosteron. Jo. Ten a, je tady. Ano, a toto je už jen. No a teraz důležitá je ta hrubá čiara. Ano, ano. Ano. A na začátku... A to je testosterony stoupá, tady takhle a ano, takhle klesá. Ano, přesně tak. A keď se pozriete tam hore na ten nejvyšší bod, no, no, tam někde, tak to je okolo ovulácie. Zatiaľ, čo to je nejnižší, to je, že menštruácia. Tady, aha. No, ono se to opakuje, hej. Dobře, to je ten tak jeden nám cyklus. Dejte další graf. No, takže toto jsou ženy. Ano, to, to známe, tohle. No, a to... No, ano. Co? No, čak... A, asi vidíte, co to je, no jsou to muži. Tohle jsou muži? Ja. Prosím vás, čili... Nevím, či jste si všimli, ale to variuje oveľa více jako u žen. A u žen nikdo nebude spochybňovat nějaký menstruační cyklus alebo endokrinní, teda hormonální cyklus, tak u nás to kolíše ještě viac, no. Počkejte, a tohle jako 10. den, nebo jo. Co? Čili tady 18. den, tady má vrchol... To má nejvíc testosteronu? Ja. A tady menstruuje chlap. Něco se děje, ano, len... No, tak jako, no. Jestli tak pro sebe, no. No. Tady a tady teda. No toto jsme zjistili a byli jsme taky trošku pav z toho, že... Či, no to, či to teda... byste nebyli, no. Ano, ale, víte, ono to vzniklo tak, že já jako student jsem se pýtal na nějaké fyziologii v rámci lékařské fakulty, že teda prečo muži nemají menstruační cyklus a moja vtedajší školitelka, profesorka Ostatníková, nevěděla prostě, že prečo a ani jsem nič v literatúre nenašiel. No tak jsem ji přesvědčil a minula celý grant na to, že jsme teda analyzovali sliny mojich spolužiakov a teda toto byl výsledok. Ale sledovali jsme ten testosteron len jeden mesiac, čo byla samozřejmě hloupost, lebo keď chce člověk zjistit, či máte mesačný cyklus, no, tak musíte aspoň 2-3 mesiace sledovat ten cyklus. No a keď se posuneme na další graf, tak tam uvidíme, tak ukážte mi další graf. Co se stalo ďalej, no? No tak. Tak toto se stalo, ne? To a to je muž, no, to je muž, no. Teda muži, to je už průměrný cyklus. Teda, ale vidíte, my v tom že... lítáme brutálně. A ještě se to tam aj opakuje, tam ty značky to len ukazují, také ty náznaky tých takzvaných píkov, kedy to tak trošku stupňa a vždy okolo toho 18. 20. Třeba tohle to, to znamená, no. To má nejvíc. To je ten 18. den, to 18. je ta kvázi ovulácia naša. Kvázi ovulácia, naše. Jo. To znamená, ženy v tom období kvázi ovulace, jak jsou na tom? No, těž tak, velmi vysoký ten test. No, no ale jak se chová, jak se to projevuje? Jako... Jaj, no tak to už je zase druhá věc, samozřejmě. No, ale jsou dobrý, ale jsou náchylný na sociální kontakty, na náchylné a my... No, to teda říkáte to je... pěkně, náchylná na sociální kontakty. Tak jsme v televizi, to... Ne, to se mi líbí. Ne, ale to je dobrá věta, to je dobrá věta i do konverzace. Nejste nějak náchylná na sociální jsou sociální sítě, já mám radši sociální kontakty, jsem na ně velmi náchylný. My tomu hovoríme i kontaktná. Takže tady v tom období je muž kontaktní? To nevíme, to nevíme, lebo to není preskúmané. A tady asi... U žien je to velmi dobré preskúmané. Tohle je chlast, ne? My tomu hovoríme nízkotestosteronová fáza. Jo, to je většinu měsíce teda, no ale dobře. A to je depka, chlast, cigára, památníky a staré fotky a... montování nějakých, nebo hry, no, nebo... Vidím, že to poznáte. No ne, ale tak mně to přijde pozoruhodný zjištění. No aj mně. No proč se to jako šíř ne, víc nešířilo tady? Já nevím, já, my jsme žádali vtedy, volakedy před tými no, x rokmi, veľa peňazí, lebo jako ty analýzy stojí veľa a tam si treba uvedomiť, že já vám nevím povedať, že v akom... v jaké fáze momentálně jste a či máte ten 18. den právě dnes. Já to vím zpětně, keby jsme teda sledovali 2-3 měsíce, každý den byste napluli do skúmavky, já vám analyzujem testosteron, tak stačí, vám povím, že vtedy... Jo, jo, stačí. To no, zase... Já bych si mohl udělat kalendář teda. Jo, tak. A já bych si... vám povedal, že potom, aha, měsíc dozadu jste mali ovulaci, no, já bych tak si asi... koupil, jak mají ženský kalendář a tam bych si udělal značky, kdy to čekám, jako... Sešup a vzestup. No, jen pozor, lebo u ženy je také, že synchronizácia, to asi poznáte, že keď
dve ženy veľmi, napríklad bývajú spolu, alebo sú v robote no. spolu veľmi často, tak oni tak sa niekedy... Takže on sa to môže v čase meniť. Jo, ja môžu bejť v dobrým období a padnú na nízko testosféru nejaká a ono mi to spadne? No keď ste s nejakým kolegom veľmi často, tak je celkom možné, že sa to tiež synchronizuje. Ale na to nie sú dôkazy, to je len špekulácia. No. Jo, a u tých žen je to taký jenom spekulácia? Ne, tam je to dokázané. Tam je to dokázané? Tam je to dokázané. Čili vlastne by se dali dělat takový organizační menstruační večírky. Že by se to dámám třeba v celý čtvrti sjednotilo. Slyšel jsem u vás, že máte nějaký systém těch dnů, jak řídíte ten ústav, takový, co jste si sám vymyslel, že jo? No tak mám určitě taky sklony. No tak je to zajímavý. Sklony k autizmu, tak musím mít usporiadané všechno, takže v pondělok se například venujem tým našim studentům, teda studentkám hlavně, lebo teda v Bruseli riešia, že teda treba veľa žien do vedy, ale my máme, no raz sme mali, že 20 doktorandov a z toho 19 bolo dievčat, tak ja už neviem, že čo sme mohli. A to deláte hezký obor. No, áno. A aj ten jeden doktorand je tanečník, takže. Jo. Myslím, že to je opravdu ústav tý chemie? Molekulárnej biomedicíny sa to volá. Molekulárnej. Ani u nás na fakulte si to nikto nepamätá. A tak počíte, to je pondelí, sa venujete studentu. No, v útorok konkrétnym projektom, teraz momentálne riešime kolu, ale to asi inokedy. V stredu mám, že bez internetu mám deň. Že jeden deň, kedy nezabijem celý deň tým, že odpovedám na nejaké stupidné e-maily. A to musí mít z vás radosť? No, áno, áno. To vedia, že v ten deň neodpovedám na žiadne ich. Na nic. A to je bez internetu jenom. No. Telefón funguje? No, áno, ale ten nedvíham, takže to je... Jo, takhle. Zapnuté je, ale nezvíham. No. To ja, keď chcem volať, aby... Takže to máte takovou očistu bez středu. Áno, áno. Vo štvrtok mám komunikačný deň, lebo sa nahromadí veľa e-mailov za tú středu. A v piatok robím teda tú vedu, no. Pátek tú vedu. A v sobotu, v nedeli si odpočnete. No, čítaním článkov, no. Zisťovaním, že čo by sme mohli ešte ďalšie robiť. No, my to tady ešte budeme musieť probrať. Ja. Peter Celec! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.